moje oblíbená část. Tohle to jsem myslel, mi bylo úplně zašlo nejvíc. Vy vlastně, když se narovnáte, tak on se narovná taky. Jakmile se skrčíte, tak on se skrčí taky. Samozřejmě, když ho rozhoupete, tak se neskutečně rozštípe. Ahoj mluvíte, mé jméno je Buk a já vás tam u dalšího dílu z české hry Machinarium. V minulém díle jsme skončili, jak jsme vlastně zdrhli od tam těch týpků. A já jsem trošku pokročil a jen tak lehouce, protože tady byl tak dojebaný pas, že jsem to prostě musel skipnout. Jinak v té celé, tadyhle nahoře byl zvon, tady ten záchodovej. A pak tadyhle, tady tu poslední celu jste si museli otevřít přes tady ten číselník, kde jste naklikali jednoduchý kód, který jste vyčetli z hodin na chodbě, to pak ukážu. A tadyhle byl tak dojebaný puzzle, který jsem řešil snad asi půl hodiny, že jste otáčeli takový tři demetní kolečka. A to fakt, fakt nechcete. Já jsem jako původně myslel, že budu pokračovat mé dál, ale jsem se na tom zase na takovou dobu, že to bylo až neuvěřitelný. Fakt nešlo. Takže fuj, fuj, fuj. Nebylo to pěkný. Tak, my tady můžeme zpátky odejít, protože tady už máme všechno. Tak, já vám ještě ukážu, jak zjistí ten kód na ty dveře. Tam vzadu. Vy jste jako viděli, ale jako kdybyste chtěli fakt získat, tak stačí jenom semhle k vypínači. A tak utíkej tam, zmáčknu toho, on se zasne. A tady máte vlastně na hodinách ten kód. Tak my vylezeme ven. A jo, tady jsem to vlastně už udělal taky. Vlastně vy potřebujete získat tady toho psíka, malinkatýho, pro nějakou robotku. A tady jsou dvě takové bedny na sobě železný. Přičemž vy potřebujete jenom jednu. Takže vy musíte jít semhle k tomu ovládacímu panelu. Tady hele. A vlastně vy potřebujete přeskládat tady ty šipky. Myslím, že už to, jo, už to přeskládaný je. Že vlastně předtím jsou tady ty šipky nahoře a ty šipky jsou dole. Prostě to je přehozený a vy musíte to přeskládat na druhou stranu. Dosunete sem ty dvě bedny a jedna z toho se jako odsvakne nahoru. Jednoduchý, ne? Jednoduchý. Jasná věc. Tak, my se teďka vylezeme nahoru. Up. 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 Tak, vylezeme do tady toho ovládacího centra. Tak se tam posadí jako král. Ano. A my teďka vlastně ovládáme tuhle boji dole. Kde vlastně tady těma šipkama určujeme směr, kterým popluje. A my vlastně můžete jenom do určitých směrů a aktuální směr nebo aktuální pozici se vám zobrazuje tady na tom číselníku. Takže když se nastavíte, že chcete úplně doprava takhle, jakože sem, tak vám to samozřejmě nepůjde, protože tam není ta žárovička. A my potřebujeme semhle dolů, semhle, aby jsme dojeli na ten ostrůvek a tadyhle udělali pořádný bordel, ale to je fakt jakože neuvěřitelný bordel. Tady tím tlačítkem, takhle prostě to tam všechno vyserete a bude to takový bordel, že ten člověk se z toho mě zblázní. Víš, ne, už to zvětřil, už to zvětřil. Tak my jdeme, no tak skoč. Tak, skoč dolů a ještě dolů. Teďka se vezme pistoli a půjdeš. Jo, my to ještě musíme zkombinovat, jasně, takhle. Ano. Zkombinujete pistol, kterou jste získali z toho trezoru dole, jak máte ten puzzle, ten číselník. Zkombinujete to s tím zvonem záchodovým a přitáhnete si ho k sobě. Jej! Jednoduché, jednoduché. No, získání té pistole není jednoduché. Tak a my potřebujeme tady deštníček, aby jsme vlastně prošli semhle přes to. Potřebujeme deštníček? Co s tím děláš? A já hledám psa. Najdi mi psa a dám ti deštníček, jednoduché. Tady máš. Chudák, no, zahodí to, nepotřebujeme to. Tak máme deštníček, co jít si přát, tak si vezmeme a projdeme přes tady, tady nějakou, nevím co tady prosakuje, radši ani, já nevím jestli to je voda, ale radši to nevím zjišťovat. Každopádně s naším deštníčkem můžeme v klidu projít a jsme šťastní. Ale my jsme nezmokli. Tak, mně se strašně líbí, jak je využitý to prostředí, vlastně my jsme tady měli nějakou interakci. A teď vlastně jdeme jako v pozadí na nějakým mostíku, no prostě boží.
Tak, my můžeme jít jenom semhle nahoru, nikam jinam to nejde. Tak se tam vyškrábeme. Jak jsem strašně moc rád za vaši obrovskou podporu, kterou jste poskytli u prvního dílu z hry Machinarium. Momentálně tam je snad tisícovka shlédnutí a 100 lajků, což je úplně neuvěřitelný. Jako, nečekal jsem, že prostě adventura bude mít takovýhle úspěch, takže jsem strašně rád. A co potřebujeme tady? Chudák, kdo bubnoval. Ooooo. No vtipáte, takže mu sebrali buben. Takže musíme najít nějakou náhradu na buben. Tak, tady máme dvířka. Kam se dostaneme? A ven! Tady jsme se solidně roztřískali. Já tam znovu chodit nebudu, protože buchy, co by se stalo. Jako kdyby jsme se roztřískali znovu, bylo by to docela halus. Tak se jít nemůžeme, můžeme jít semhle. Tak. OK, to sebrat nemůžeme. Co ty? Volej. Nejsou prachy. Nic, chudák. Nope. Oh, dobrý. Co to je? To je nějaká bucholapka? Co děláte vy? Karbaníci. OK. Hádám, že asi je nebude moc provokovat. No. Takže zales. Tak, my máme mucholapku. Takže nejlepší nápad, co můžete udělat, je nachytat nějaký mouchy, teda pokud by to šlo. Ano. Nachytáme nějaký mouchy tady nad tím bordelem, co lítá. Tak, ježiš, my toho máme. Jako bych to zpátky nedával, ale budíš. Tak, co pak to tam ještě házel? No nic. Tak. Tady si užij mouchy, kamaráde. Všechny tam vypláš. A my se zmeme sudík, když tak dovolíš. Děkujeme, děkujeme za sudík. Chudák se s tím táhne úplně. Tak radé tía. Tadá, máš tady buben. Jo, pořádně to rozval, jo. Jej, to je bubeník tohleto. Nádhera. Nádherní sousedka, po nás hází květináče, OK. Tak, to by se mělo vyřešeno. Když možná. Co vy zbytek? A ty potřebuješ punty? A co potřebuješ ty? A to mi to netroubí, Dobrá. Tak my jdeme pokračovat se mnou nahoru, protože tady už nemáme, co bychom udělali. Tak, šlapej si to tam. Tak, ještě vejš, ty však všechno pobíhá. Ještě víš, potřebujeme. Ještě víš. Tak, tady máme další sérii puzzlů, které nejsou teda vůbec fajn. Víš, možná víc fajn než ten trezor. Tak, tady počeříme kličku, protože klička se vždycky hodí. Tak, co pak ty, pane? Co pak potřebujeme? Volejček! Chudáku, no. Dobrá. Tak ti někde sežeme nějaký voleje. Tak, co ty nahoře tady? Nějaký automat na baterky? Můžeme si vzít nějakou baterku? Aha, jasně, penízek, baterka. Tam nemůžu jít, ne. OK. Tak, tady máme nějaký písání. Měsíc. Nekonečno. A co ty? Jo. Chvalme nekonečno. Takže to je... tady ten divný znak sedmička. Tady ten divný znak sedmička a tady ten divný znak sedmička. OK. Jednoduchý, vezmeme kličku, kterou jsme právě počořili. A vložíme ji sem do díry. To znělo zajímavě. A jdeme točit! Jdeme točit jako když hrajeme osu. Tak, a my potřebujeme sedmičku, aspoň myslím. Zmys odsaď. Tak.
OK. Co tady? Nějaký zajímavý znak. Sluníčko, máme tady sluníčko? Jo, je tady sluníčko. Sluníčko šestka. A nebo tohleto šestka, OK. Tak to jdeme zkusit naladit. Co se stane? Jo, my potřebujeme zpátky. Jelej, toč to. Ještě trochu, ještě. A šest. Tyrin. Ale on se nám vrátil, to nechcem. Tak to ne, tohleto. Co dál tam máme? Co můžeme vyzkoušet? Můžeme vyzkoušet vlnku. Vlnku sedmičku můžeme vyzkoušet. Aspoň myslím. Tak, ne, ještě jedno. No tak. Tak. Jo, opět zmizel. Zmiz. Tak, co dál teď píšou? Je ten divný znak šestka, OK. A jako nějaký tutoriál k tomu? Měsíček jsme ještě nedělali. Tak to bude to pí a devítka. Pí devět, jo, OK. Pí devět. Co se nám vylez, idiot? Tak to ne. No, zvoní nám to všelijak. Je ne tak, jak bychom chtěli, tak ještě zkusíme tu druhou šestku. Ještě. Tak. OK. Tak teďka nám zmizel tady ten Honimír, tam jsme si čet noviny. Ten má asi taky nějakou důležitou práci. Sedět si tady někde v puce. A číst si noviny. Chci jenom podívat, co tam čet. Když už teda odešel, jsme ho vylákali, tak můžeme teda vylíst už nahoru. Uvidíme si, co tam měl pěknýho. Chuligán. O, reproduktorek. Dobrá. Tak tedy reproduktorek. Tak to je fajn. No. Řekl bych, že tady to je odsaď asi zatím všechno, protože volej nemáme. Takže jdeme pokračovat dále. Semhle. To tady je pěkný, jo. Tak. OK. Tady máme elektrické vedení. Který já nám potřebujeme nějakým způsobem zapojit. Ale ne, tady ten... Hej! Kostička mi vypadla. To je důležitý. Ale! Ty sra... Hajzle! Vrať to! Hej, hajzlát. Já mám... moje oblíbená část. Tohleto se mi líbilo úplně zašlo nejvíc. Vy vlastně, když se narovnáte, tak on se narovná taky. Jakmile se skrčíte, tak on se skrčí taky. Samozřejmě, když ho rozhoupete, tak se neskutečně rozštípe. To prostě je úžasnost. Chudák, zmatený ještě. Zmiz! Tak, kostičku si vezmeme. Tak, elektrické vedení přivážeme samozřejmě k nějakému železnému tomu, že jo? V ohraníku, protože jak jinak. Tak. A co my potřebujeme? My to potřebujeme asi zapnout nějakým způsobem. Že? OK. Tak. Tady je začátek. A my bychom potřebovali tohleto. Moment. Tohle, ano, takhle. Teď. Takhle a tam se nedostaneme, takže takhle asi ne. Aha. Nám tady chybí ta kostička, kterou jsme tady zapomněli dát. To bude možná ono, proto nám to nevychází. To bude asi ono. Krucinál. Tak, ještě tohleto.
Super, máme to. Máme to propojený. Tak. Teďka do toho pustí akorát nějaký proudy. Co ty, pane? Jako... Tady vám to funguje, ta elektrika? Tady to jako... jak to, že mi to dole nefunguje? OK. Tak mu tady za to zataháme. Tak, a máš to. Ale kam jdeš? O, už to funguje, už to tady teče, ta elektrika, už to vidím. OK. Už to je pod proudem. Tak vylez nahoru. Tak, ještě kousíček. Tak a pokud nemáte rádi jakýkoliv týrání zvíře, tak asi si zavřete oči, že tohle sám líbě nebude. My potřebujeme kočičku. Ale to už napadne měla, protože tam je trošku proud. Tady jsme tam samozřejmě nedali, jako my se to nemůžeme, to tam prostě bylo, že jo. Takže jako... Tak, my se vezmeme zpátky kostičku. A chudák vitřinka. Ještě nevím, k čemu ji budeme potřebovat, ale... Je fajn jí mít. Co kdyby se nedali kostičku? Kostičku nechceš? Dobře, kostičku nechceš. No, takže tady nic. Takže máme kočičku. Což je fajn, že je kočička. No, my teďka půjdeme se na teda ten volej. Jaký ten volejíček. Pro tady, pro pána. No, spíš pro pána robota. Tak, a jestli si pamatujete, tak volej docela brutálním způsobem ukapával u vchodu do města. Ano, ten olej, na který jsme se několikrát rozštípali. Ne, několikrát, jednou. Ale po druhý málem. Takže tadyhle. Tak, vezmeme si tohleto a akorát stačí položit. Všechno mám na kape. Všechno volej, ale jako kdyby to šlo rychlejc, no podrbej se, protože teď to bude ještě na chvíli. Trvá to, co? Já vím. Tak. Tak máme i volejček, super. Teďka máme i temu jak na prcáno, jen to někde použít, jo. Již moment. Nemůžu ti připojit tohleto to jako nikam semhle, nechceš? Nechceš, dobrá. Dobrá, tak když nechceš, nechceš. Tak. My vylezeme zpátky za tam tím týpkem. A dáme mu teda ten volej. Tady ta pasáž taková přechodná. A je to pěkný. Tak, zdravíčko. Už to tady nesu, pane. Už to nesu. Tak. Jedna plná voleje. Tady máte. Tak všude to promazejte. No jo, hotový turbo tohleto. Turbo. Je to nějaký kvalitní volejček nebo jako jak? Děkuju. Tak to seber. No, vem si to. Děkuju. Tak. My si tady otevřeme nějaký poklop, tak se koukneme, co tady je pěkného. Tak, ano. Co je to tohleto? Jo, velký systém, který dodává do sprchy vodu nahoru. Potřebujeme třikrát tady ten hajzlát, aby jsme... Jo, super. Aby jsme zastavili vodu nahoře. OK. Co pak je tady? Manuál. Oh, tohle je brutální. Tak co pak píšou? Nějaký schémata, nevím čeho. Ani jedno není tady ta nádrž, tak nevím, čemu to tady je. Velká turbína, to je pěkný. Oh, klíček. Super. Tak máme aj druhý klíček. Už najde jenom třetí. Tak, co pak máme tady? To jsou oni. Jasný. OK. Abychom něco mohli hodit, nějaký dynamit, to by byla prdel.
tam je další. Máme něco, co bychom mohli použít? Kočku, vylovíš nám to? Nevylovíš. Připomínám, že bychom mohli savenout. Okej. Tak já dám, že asi nemám míst, čím jsme to vylovili. Tak ještě musíme se na něco na lovení klíčků. Nějaký dobrý item, co se tím se dá lovit. A chytat. To bude asi někde nahoře, hádám. Něco jsme asi přehlídli. Klasika. Každopádně, tu věc a všechno ostatní použijeme asi v nějakým dalším díle, teda pokud nějaký další díl bude. To samozřejmě záleží jenom a jenom na vás, protože pokud dáte like a video bude mít dostatečně potřebné shlídnutí, tak jenom za těchto předpokladů bude další video pěkný ze hry Machinarum, samozřejmě jak jinak. Takže to je ode mě pro tato video naprosto všecko. Pokud se vám video líbilo, samozřejmě nezapomeňte dát like, protože podle toho budu koukat na další díly. A naště naše stránky Facebook nebo Twitter, mi se nějakého dalšího videa. Takže mějte se pěkně a s tím. Ahoj.